Zdravím pana Sokola, děkuju za uvedení, já ho mám rád, kámo. Když už tam byla zmíněna komunistická strana 6. třídy, tak jsem taky něco napíšu. Na začátku 6. třídy jsem před volbami na třídního starostu založil stranu LDSŠT, Lidově demokratická strana 6. třídy. Ty vole, to je ale hustý. Dělal jsem kampaně a pomocí automatu na kafe jsem podplácel spolužáky. Volby jsem nakonec vyhrál, ale protože to spolužačka řekla učitelovi, tak volby byly prohlášené za sfalšované. Ne! Nakonec jsem ale byl jmenován do školního parlamentu. Zkoušel jsem to i v 7. LDSST, to už mi ale třídní úplně zatrhl, takže se nic nedělo. To je třeba mega dobrý. Jako kámo, to by uslyšíme. Nevím, jestli v dobrým, ale uslyšíme. Jo, No. ne asi. Mrzí mě, že ti tvoje strana nevyšla. Kámo, mě to možná radši ani nemrzí, ty vole, kdo ví, jak by to dopadlo, protože oni někteří se snaží jako opozici potírat násilím a týpek tady podplácel u bufetu, vole, a u kafe. On si prostě Koupil vzal asi. automat za svej a nikdo jiný pít nebude. Se útočíš na slabiny.